Ahoj děti, na straně nadepsané R2 se pojďme podívat na čtvrté cvičení, které vyřešíte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte cvičení a vraťte se. Řešení porovnáme. Ať se vám daří. Výborně. Nyní byste bez čtení zadání cvičení nevyřešili. Takže si přečteme zadání. Nakresli dárek. Vy máte již dárek nakreslený a nyní je řada na mě. Tak já mám radši, když je dárek v nějaké krabici. Tak, takový dárek by měl být převázaný nějakou stužkou. Tak. No, a když je převázený, tak tady by měla být nějaká mašlička. Takže jedno vočko, druhé očko a je to stuška. Takže takhle pásek. A ještě druhý pásek. Tak. No, a když je ta mašlička, tak tam musí být i nějaké konce. Jeden konec, druhý konec. Můj dárek je sice nevybarvený, mohl bych ho vybarvit, ale na to teďka není čas, protože vy pospícháte do dalšího cvičení a ten váš dárek vybarvený určitě je.